Věda je strašně důležitá věc, speciálně pro země, jako je naše. Mám k tomu obdiv, mám k tomu dobrý vztah a myslím si, znovu říkám, myslím si, že je to strašně potřeba, že tomu lidem fandím. Můj první kontakt s Neuronem, kdy jsem byl na té dětské vědecké konferenci, já jsem byl nadšený. Já si jako mladý kluk pamatuju, že jsem různý sočky, svočky absolvoval a tohle to bylo podobné a bylo to na mnohem vyšší úrovni. Já jsem vlastně dal peníze na podporu dětské vědy nebo mladý vědy a to byla tak úžasná záležitost, prostě, kdy jsem viděl krásné věci, takže já si myslím, že to takhle má fungovat. Očekávám prostě od toho, že ty peníze se budou dávat na akce, aby se ty mladí lidi mohli prostě vědecky začít nějak otrkávat, aby prostě potom do budoucna zase už byli někde dál než ty, kteří tam nejsou. Neuron považuji za úplně úžasný nápad a úžasnou věc. Komukoliv, kdo má zájem něco udělat dobrýho nebo udělat nějakou dobrou věc a třeba chce dát nějaký peníze na něco, tak bych doporučil, aby se šel podívat na nějakou z těch akcí Neuronu, třeba na tu dětskou konferenci, která mě nadchla, nebo na to předávání cen vědců a podobně, aby viděl ty lidi, to nadšení, aby viděl prostě tu atmosféru a ty projekty perfektní, do kterých to je. Já pevně doufám, že mezi našima podnikatelema a bohatýma podnikatelema budou přibývat právě lidi, kteří si ty peníze vydělávají hlavou a tudíž, že tu vědu docenějí.